po halloweenské pauze, kdy jsme se věnovali takovým trošičku speciálním tématům a jsem docela ráda, že se vám to nakonec líbilo, protože to bylo opravdu něco jiného. Jsem tu zpět s klasickou vražednou myslí. Budeme se dneska dívat na jednu z nejznámějších a snad nejhorších sériových ženských vražedkyň z Maďarska. Já osobně jsem donedávna žila na takovém obláčku a vůbec jsem o této ženě netušila. Ale myslím si, že vás dneska budu traumatizovat zase poměrně dost silným způsobem, takže všechny upozorňuji předem, že dnes se budeme bohužel bavit o vraždách mladých dospívajících dívek, o nekrofílii a ty detaily si víceméně některé nechám pro sebe, protože máme všichni fantazii a nemusím za každou cenu vyprávět všechny nechutné detaily každé vraždy. I tak si myslím, že to nebude úplně pro slabé povahy. Naší vražedkyně se jmenuje Piroška Jančola Dáni. Má na svědomí 5 dospívajících dívek, které zavraždila jen proto, aby mohla uspokojit své sexuální pudy a zabíjela mezi lety 1953 a 1954. Ahoj a vítejte u dalšího dílu Vražedné mysli. Dnes tedy maďarská vražedkyně a já si vždycky říkám, když hledám tyto případy, že už snad nemůžu najít horšího a vždycky bohužel horšího najdu. Protože nekrofilní sériové vrahy, kteří se zaměřují na malé děti nebo na dospívající dívky, je bohužel až moc. Ale aby tohle to dělala žena, notabene žena, která sama teprve překročila 20. rok, to se opravdu jen tak nikde nevidí. A jako vždycky, i dnešní případ má trošičku zamotaný konec, protože to nechám opět na vás. Zdali se přikloníte té verzi, ke které se upřímně klaním i já, či pokud vám tam bude hodat ten malinkatý červíček pochybností a rozhodnete se více se o tomto případu zajímat. Já to opravdu nechám na vás, jenom jak jsem upozorňovala na začátku, ty detaily opravdu nejsou pro slabé povahy. Tedy, aby jsme si řekli něco malinko o Pirošce, musíme si říct také bohužel i něco o její matce, protože jako to bývá dosti často, není to jen o tom, jaká byla Piroška, ale také o tom, jakým způsobem vyrůstala, kde vyrůstala a v zásadě i co jí v tomto případě trošičku dala do vínku její vlastní máma. Její matka jménem Borbála se narodila 1. května v roce 1909 do velmi, velmi chudé rodiny, která měla 15 dětí. Z toho 12 dětí bohužel zemřelo ve velmi nízkém věku, tak jak to na začátku 20. století bývalo bohužel velmi často, zvláště u těch chudých rodin. Přežili tedy 3, 2 sestry a Borbála. Bohužel ani tam tohle neskončilo, protože později, když už byly dospělé, tak obě ty sestry Borbály spáchaly sebevraždu. Takže z celé té obrovské rodiny tak zůstala opravdu jenom Borbála. A vzhledem k tomu, že rodina byla velmi, velmi chudá, ono v té době v Maďarsku to bylo velmi kruté. Když bylo Borbále teprve 8 let, zemřel jí otec. To znamená, že v zásadě hlavní příjem do celé té rodiny zmizel. Matka sice pracovala, ale když máte tolik dětí, tak úplně nevyděláte dostatek. A Borbála tak byla nejen tedy nucená skončit co nejdříve ze školou, aby mohla začít chodit do práce a mohla přinášet další peníze do té rodiny, ale také byla bohužel poměrně dost rychle okolnostmi přinucena začít prodávat své tělo. Bohužel v té době to byl nejjednodušší a nejjistější způsob přivýdělku právě pro tyto extra chudé dívky. A tak se tak stalo, Borbála prodávala své tělo za úplatu a to ani ne tak úplně často za peníze, ale velmi často třeba opravdu za jídlo, což je ještě smutnější. V 16 letech se tak stala oficiálně takovým vyvrhalem mezi svými vrstevníky, všichni se jí vyhýbali a sice oficiálně pracovala jako pomocná síla a služka pro farmáře, ale doopravdy všichni věděli, že právě za úplatu peněz a nebo ve drtivé většině případů jídla prodává své vlastní tělo. Tento životní styl jí přivedl i spoustu dětí, spoustu těhotenství. Sama měla Borbála 5 dětí se 4 různými muži, 3 z jejich dětí se ovšem nedožily
dospělosti nebo pozdějšího věku zemřeli, když byly ještě malé. Přežili tedy dvě děti, jedno z těchto dětí je právě naše Piroška. Piroška Mária se narodila 15. ledna v roce 1934 v Torok St. Mikloš. Byla to dcera místního farmáře jménem Djula Ladáni a její nevlastní bratr, ten její tedy teda přežil, Jožef, se narodil 5. srpna v roce 1943 a byl potomkem židovského obchodníka. Ani jeden z těchto mužů se ke svým dětem neměli a asi to úplně nikoho nepřekvapí, vzhledem k tomu, jak k těm dětem přišli, tak se k ním nechtěli úplně hlásit. Překvapivě byl ale nakonec Ladání, tedy Piroščin otec, v roce 1949 donucen, aby zaplatil Borbále alimenty ve výši 600 forintů. To zaplatil a pak prostě úplně zmizel a už nikdy se k Pirošce ani k Borbále neměl. Weiss, což byl otec Piroščina bratra Jožefa, jakožto žid byl přesunut do koncentračního tábora, kde nakonec zemřel. Ale díky tomu a díky tehdejší legislativě, protože Jožef byl oficiálně jeho synem, i když se k němu neměl, tak Jožef po něm zdědil dům. Byl to takový malý přízemní domek, budova na ulici Rudé armádě 171. Tedy víceméně štěstí v neštěstí, Borbála a její dvě děti, Piroška a Jožef, se tedy přestěhovali do tohoto domu. A upřímně moc se úplně o něj nestarali, byl to opravdu trošičku dům v dezolátním stavu, zvláště později, když se tam dostala policie, ale o tom trošičku později. Borbála tedy žije se svými dětmi v tomto třípokojovém domě a pokračuje v zásadě v tom stejném, co dělala, když dospívala, tedy vydělává si hlavně svým tělem. Co je na tom nejsmutnější, je, že k tomuto řemeslu přivedla i svoji dceru. Ačkoliv sama to uvádí, že ji k tomu nepřivedla, ale Piroška byla problematické dítě, podle jejich slov, které už odmala bylo zlé na ostatní děti, zvláště na menší děti, které údajně byla. Navíc byla podle všeho vzpůrná a dost brzy začala utíkat z domova. Co mě trošičku šokovalo, byl fakt, že údajně poprvé utekla z domova na Vánoce, když jí bylo teprve 10 let. A v tomhletom pokračovala v zásadě až do své dospělosti. Zmínila jsem, že ten dům, ve kterém žila Borbála se svojí dcerou a synem, byl v zásadě neoficiálně vykřičený dům. A všichni v okolí to moc dobře věděli a víceméně měli takové přezdívky pro tento dům a vyhýbali se mu samozřejmě. Borbála nebyla úplně dobrou hospodyňkou ani ženou v domácnosti, takže ten dům byl velmi neupravený, špinavý, neuklizený. Borbála poskytovala sexuální služby hlavně Maďarům. Piroška, která se tedy přidala už ve 14 letech, začala prodávat své tělo, ale ruským vojákům. Sovětští vojáci, bych měla spíše říct, nejen ruští. Sovětští vojáci měli totiž na nedaleké farmě Cěgeň telefonní stanici, takže měla pravidelné zákazníky právě z té místní posádky. Na druhou stranu se prý snažila získat během svého života pár poctivých zaměstnání, ale nikdy moc dlouho u nich nezůstala. A stejně tak jako její matka, za ty sexuální služby dostávala zaplaceno penězmi anebo zase opět nějakým jídlem či nějakými věcmi. To, že byli piroštění zákazníci sovětští vojáci, jí dávalo trošičku punt nedotknutelnosti z jejího pohledu, protože spousta lidí s tím nechtěla mít nic společného. Místní obyvatelé se těch sovětských vojáků opravdu báli a dokonce i policie a místní orgány nechtěli mít nic společného s jakýmkoliv zločinem, který měl něco společného se sovětskými vojáky. První z takových hrozných šoků, které vám udělám, je zjištění podle vyjádření její vlastní matky, kdy v 16 letech, když Pirošce bylo 16 let, matka ji údajně nachytala se svým vlastním bratrem Jožefem, jak... Já jsem říkala, že nebudu říkat ty detaily, ale aspoň něco povědět musím. Jak se nechává orálně uspokojovat právě svým bratrem, který ležel na zádech a ona klečela nad ním. To asi stačí.
Pirošťino dospívání tedy rozhodně nebylo standardní. V 19 letech byla několikrát stíhána za krádež a dokonce byla v roce 1953 odsouzena k 6měsíčnímu vězení. Ale odseděla si pouhý měsíc, protože byla poté propuštěna na základě všeobecné amnestie. Zmiňovala jsem tedy, že často už opravdu 13-14 let od té doby začala poskytovat sexuální služby, hlavně tedy sovětským vojákům. Podle vyjádření její matky se kvůli tomu často hádali, protože jí to matka samozřejmě neschvalovala, což je takové trošičku zajímavé, takový trošičku dvojitý metr, ale chápu, každá správná matka by to neschvalovala rozhodně. Pírožka tedy následně utíkala z domu, opíjela se, takže byla alkoholička, kradla, kde mohla, protože neměli dost financí doma a znovu, podle vyjádření její matky, protože tohle to všechno, co víme o jejím životě, Pirošťinem životě, není od ní samotné, ale právě podle vyjádření výslechu a vyjádření její vlastní matky později, když to všechno vyprávěla policii. Piroška měla údajně jíst syrové maso a že by jí strašně moc chutnalo, mnohem více než uvařené maso, a podle toho, co ta její matka řekla, tak používala maso i toulavých psů a koček z okolí. Což bude asi spojené zase s tím, že přece jenom neměli peníze na to, aby si mohli koupit maso, které bylo rozhodně nedostatkové zboží. A ty toulaví psy a toulavé kočky jsou prostě po ruce. A není to nic tak zvláštního v té době, všude v Evropě a určitě i mimo Evropu se tohle to dělo vždycky. Takže to není zase tak úplně šokující, ale matka to přidala do toho svého výslechu asi ještě, aby více jako zvýšila ten jako kdyby to bylo ještě potřeba, ten efekt toho, že Piroška opravdu byla zlé dítě. A i přesto, že Piroška skončila školu už v 5. ročníku, takže ani nedochodila pořádně základní školu, byla taková docela sečtělá. Hrozně ráda si četla si dost často o lidské anatomii. A podle jednoho psychiatra měla oproti svým vrstevníkům nadprůměrnou inteligenci. Byla tady hodně sečtělá, mluvila plně rusky, což se jí hodilo právě s tím jejím zákazníky, a dokonce i sama psala básně. Piroška musela být stejně jako její matka mimochodem, což vás opět nepřekvapí, několikrát léčená z pohlavně přenosných nemocí. A stejně jako její matka měla i několik nemanželských dětí, Piroška měla dvě, ale vzhledem k tomu, že jí bylo poměrně dost málo, tak i to je dost. Jedno z dětí bylo předáno v roce 1951 ústavu, takže bylo v dětském domově, nevyrůstalo s matkou. A její mladší syn Mihál, ten žil spolu s jeho babičkou, se svojí matkou a se svým strýcem právě v tom skoro pororozpadlém domě. A dostáváme se k těm vraždám. V létě v roce 1953 se Piroška potkala s teprve 11-letou Marikou Komáromi. 13. října se s Marikou potkala znovu, když Marika stála před obchodem se zeleninou a čekala tam ve frontě. Piroška se s ní dala do řeči a tvrdila jí, že pokud půjde s ní, takže má to zeleninu. Údajně měla čekat na hranolky, já si myslím, že to nebyl úplně správný překlad z té maďarštiny, protože nevím, proč by čekala na hranolky. Tak jako tak Piroška jí slíbila, že pokud půjde s ní, takže jí tam nějaké to jídlo nebo nějakou tu pochutinu dá. Takže Marika s ní šla k ní domů, kde se spolu chvíli bavili. Poté Piroška dala Marice do ruky knížku. Marika si ji prohlížela, četla si v ní a v tu chvíli na ní Piroška se zadu zaútočila a uškrtila ji elektrickým drátem. Poté, a to zase nebudu zacházet moc do detailů, protože je to nechutné, poté se o její mrtvé tělo Piroška třela, poté Maričino tělo přikryla pokrývkou, uvázala ji kolem krku smyčku a vhodila ji do studny. Na dvoře v tom domě takový prostor, v zásadě je to studna, ale více mi to připadne jako ten hradátek. Každý si představí studnu tu kulatou klasickou z nějakých těch hororových filmů. Tohle byla prostě taková hranatá díra, výraženě šachta dolů do země na dvorku toho domu. Tady ohledně té první vraždy existuje velmi zajímavé svědectví, protože hned několik mladých dívek vypovědělo, že se s Marikou potkali nedaleko té farmy Cegeň, což je, tam byla právě ta stanice těch sovětských vojáků, a právě kvůli tomu a kvůli těm sovětským vojákům s tím v zásadě policie nechtěla mít nic společného. Také potvrdila, že v té době opravdu
ti socialističtí vojáci lákali mladé dívky k sexu a chtěli jim za to zaplatit. Takže to nebylo zas tak úplně zvláštní, to chování pirošky, že tedy za ty peníze šla s nimi. Jiné dívky, minimálně další dvě dívky, potvrdily, že tohle to se normálně stávalo. A tohle to bylo právě to svědectví, které lokalizovalo nebo vlastně umístilo Mariku k té farmě, protože právě se tam s tou Marikou potkali tyto dvě dívky. Dokonce se jí ptali, co tam jde dělat a Marika tvrdila, že si jde promluvit s Rusy. Ovšem, když se jí zeptali, o čem si s nima chce povídat, tak jenom pokrčila rameny a nic jim neřekla. A bylo takové zajímavé, že právě jedna z dívek také uvedla, později vypověděla právě, uvedla, že tu holčičku, tu Mariku, tak viděla vcházet k tomu obydlí a viděla, jak z obydlí vychází jeden z těch sovětských vojáků a mává na ní. To bylo naposledy, co vlastně Mariku viděla. Mimochodem to, že tam Piroška byla s ní, byla tak nějak úplně ignorováno a když ty dívky byly na policejní stanici a byly oznámit, že Mariku viděli naposledy právě u té farmy, ve společnosti těch sovětských vojáků, tak policie jim doporučila, aby s tím radši o tom mlčeli a nikomu nic neříkali. Zase právě kvůli tomu, že měli strach z těch sovětských vojáků, z těch invazních vojsk. Radši to prostě zametli pod koberec. Navíc tedy ani tu pirošku nevyslýchali, ani s ní nikdy nespojili tento zločin do té doby, než tady nakonec byla usvědčena. Další vražda se stala 9. června v roce 1954. Piroška se setkala s 13-letou, shodou okolností také Piroškou, Hopálovou. Piroška Hopálová prodávala na trhu kuřata. Piroška Jančo vycítila příležitost, že by mohla tuto dívku zneužít, tak jako všechny, jako tu předchozí, a nabídla jí, že má doma tak nějaká kuřata, která by jí mohla prodat. Piroška souhlasila, jak mám sakra říct, oběť Piroška souhlasila a šli spolu tedy do toho jejího domu. A v zásadě to poté pokračovalo stejně jako s Marikou, protože Piroška dala Pirošce, bože, dala knihu, aby si mohla číst, asi četla a stejně tak jako Mariku, tak i jí ze zadu uškrtila. Poté, co sama uvedla při výsleších, které vedla s policií, tak popisovala, co se dělo dál a zase znovu upozorňuji, že to není úplně jednoduché. Podívala se prý údajně na to mrtvé tělo dívčino, podívala se na její genitálie, vzrušila se, sunula si do vlastních genitálií mrkev, vyvrcholila a poté ještě dívce strčila do jejího genitálu, tak strčila násadu od koštěte, přetřela se o ní a znovu vyvrcholila a poté ji okradla a zahodila její tělo do té stejné šachty nebo do té studny, kde předtím zahodila to tělo Mariky. Na jaře v roce 1954 také měla Piroška zavraždit 17-letou dívku jménem Irin Šimon. Přece jenom Irin byla trošičku starší, a měli údajně, podle některých zdrojů, tak Irin s Piroškou mít milostný vztah. Irin měla být také tajná lesba, stejně jako byla Piroška. Jedna varianta nebo jedna verze vypráví o tom, že Piroška nechtěla, aby na to lidé přišli, že spolu mají ten vztah, a tak kvůli tomu radši Irin zabila. Druhá varianta mluví o tom, že Irin sice byla tajně lesba, ale když jí Piroška nabízela sex nebo nabízela vztah, tak jí měla odmítnout, což se Piroška evidentně urazila a na základě toho jí měla zabít. Ať je to tak, či onak, bohužel ten výsledek je stejný a to tady znamená zabitá 17-letá dívka. K vraždě jako takové mělo dojít ale až 9. srpna v roce 1954, kdy právě znovu nalákala Irin do svého domu, tam ji uškrtila stejným způsobem jako všechny ostatní dívky, ale když ji údajně vysvlékla, všimla si, že dívka trpí pohlavně přenosnou nemocí, tak se rozhodla, že nebude pokračovat v sexuálním napadení a jenom se toho těla zbavila opět vhozením do studny. Jen o 2 dny později Piroška spáchala další vraždu. Narazila totiž na autobusové zastávce na 12-letou Mariku Botos. Ta čekala na autobus s tím, že měla přijet ke své kmotře. Piroška jí navrhla, že pokud chce, takže ji doprovodí, že půjdou spolu pěšky k té kmotře. Marika souhlasila a šli tedy chvíli spolu a poté
Piroška řekla, že pokud by souhlasila Marika, že si jenom odskočí domů, na tento svého domu, pro balíček. Marika bohužel souhlasila, šla s ní do toho domu a skončilo vlastně úplně stejně jako předchozí oběti. Piroška jí uškrtila bavlněnou šňůrou, poté se uspokojila nad tělem dívky, tak ji zahodila opět do té studny za ostatními obětmi. A poslední vražda, pátá, se stala 14. srpna v roce 1954, takže zase jenom pár dní po těch předchozích vraždách. Svoji oběť našla tentokrát na železniční stanici. Jednalo se o 13-letou dívku jménem Katoka Sueke. Dívku vylákala za velmi podobných podmínek jako tu předchozí. Vylákala do jejího domu s tím, že potřebuje dovést tam balík. Dívka šla s Piroškou dovnitř, opět dostala knížku na čtení, opět si četla tu knihu a opět ji bohužel Piroška uškrtila tentokrát páskem od kalhot. A její oblečení a pár drobných, které měla u sebe, si nechala. Mimochodem to oblečení svých obětí prodávala na trzích poměrně pravidelně. Dokážete si představit, že když za tak krátkou dobu zmizí z ničeho nic mladé dívky a v zásadě děti, tak to vyvolá paniku, což samozřejmě vyvolalo to paniku mezi obyvatelstvem a začala se konečně do toho zapojovat i policie ze Solnoku. Bohužel zase, budu se vracet k tomu, co jsem zmínila na začátku, vzhledem k tomu, že poměrně rychle došlo na svědectví, které ukazovaly na sovětské vojáky, v případě nějaké zapojení těchto sovětských vojáků do těch vražd, policie velice rychle dostala strach a trošičku jakoby udělala pár kroků zpátky. Dokonce si ani nevzala fotografie obětí, nebo minimálně těch zmizelých dívek. Nikde to nenechali otisknout. Jediné, co udělali, nechali projíždět auto s reproduktorem, které po městě popisovalo ty zmizelé dívky. To bylo v zásadě všechno, ale do ničeho nechtěli tak úplně moc rýpat. Což se samozřejmě lidem nelíbilo, což dává smysl. A dokonce to vyvrcholilo i tak, že obyvatelé města tak se v zásadě šli protestovat před policejní stanici a dožadovali se toho, aby policie konečně začala pořádně vyšetřovat a pokud možno našla ty zmizelé dívky. Jedna taková trošičku bláznivá teorie, smím to takhle nazvat, byla ta, že mohl to být buď tedy cizinec, anebo to mohl být Žid, protože pohybujeme se právě v tom období, kdy Židé byli nepřítel číslo jedna. A lidé si mezi sebou začali prostě vyprávět takové báchorky, že jsou to Židé, kteří unášejí děti, které poté obětují a tu krev těch dětí používají, aby mohli posvětit svoje synagogy. Že velice divoká doba, velice takové nebezpečné období v zásadě pro kohokoliv, protože místní obyvatelé se začali křivě koukat tedy nejen po Židech, což dělali už předtím, ale začali se i dívat křivě na jakékoliv cizince, dokonce i motoristy, kteří jenom projížděli kolem, i na putující cikány. Můžu říct cikány, nebo musím říct Romy, vy víte, co myslím. Kohokoliv prostě, kdo nebyl místní, všichni na něj koukali, nechceš ty náhodou ten, kdo tady unáší ty dívky. Takže policie úplně moc nepomáhala ze začátku, protože opravdu měli panickou hrůzu ze Sovětského svazu a moc dobře si tak nějak uvědomovali, že s největší pravděpodobností s tím ty vojáci asi budou mít něco společného. Průlom přišel 2. září v roce 1954, kdy došlo na další pokus o vraždu, ale přeživší 21-letá Ištván Balási tak byla nahlásit přes svého kamaráda, který pracoval na policejní stanici, nahlásila útok, který byl veden právě Piroškou, popsala celou tu situaci, popsala, že Piroška se jí pokusila uškrtit a pokusila se jí oloupit. Podle Ištván se obě dívky potkaly na železničním nádraží, kde se spolu dali do řeči a Ištván řekla Pirošce, že hledá práci. Piroška jí nabídla práci nenabídla, ale nabídla jí, že jestli by se nechtěla jít pobavit do zábavního parku Tisaliget. Tam nějakou dobu obě dívky strávily údajně ve společnosti dvou mužů a později se obě přesunuli k Pirošce domů. Piroška poté Ištváne podala nějaký alkohol, nějakou pálenku a Ištváne byla, vzhledem k tomu, že byla unavená, nebyla najezená, tak poměrně rychle byla opilá a byla unavená a usla na zahradě. Ještě se vám moc nepopisovala, jak ten dům vypadal,
Nejenže tam byl tedy nehorázný nepořádek vevnitř, mimochodem to byl jeden z důvodů, proč Ištvané ani nebyla vevnitř, protože to tam opravdu bylo neskutečné. A usnula na tom dvorku, lomeno zahradě, kde ta byla tak, která byla také tak strašně neudržovaná, že tam byl údajně snad metrový plevel, různá tráva, která tam všude možně rostla. Takže Ištvané tedy usnula právě na této zahradě lomeno dvorku a probudila se tím, když nad ní Piroška klečela a snažila se jí drátem uškrtit. Vzhledem k tomu, že byly dívky v zásadě stejného věku a stejné konstituce, tak byla Ištvána schopná Pirošku přemoci a utéct pryč. Poté i hned běžela právě k tomu svému kamarádovi a vyprávěla mu o tomto útoku a všechno ohlásili na policii. To znamená, že Piroška byla konečně zadržena, aby si mohla s ní policie promluvit, co to sakra mělo znamenat. Piroška se odmítla přiznat, ale policie mimo jiné prohlížela i ten dům, který byl v dezolátním stavu a v tomto domě nalezla ukradené oblečení. To oblečení, když je ukázali rodičům těch pohřešovaných dívek, tak ty rodiče byli schopni identifikovat to oblečení, že je to oblečení těch dívek, takže policie měla fyzický důkaz, který spojoval Pirošku dokonce i s dalšími potenciálními obětmi. Během té prohlídky celého domu a jeho okolí, tak právě policie mimo to oblečení nalezla na dvoře asi 10 až 12 metrovou šachtu, která měla kovový poklop a tam bohužel ostatky těch pěti obětí. Všichni byli naprosto šokovaní, dokonce na místo přijeli i poměrně vysoce postavení příslušníci policie i vojska, dokonce snad údajně i někdo z ministerstva a nikomu se úplně nechtělo věřit, že by tato 21-letá dívka měla na svědomí pět lidských životů a že by to všechno udělala úplně sama. Takže zadrželi nejen Pirošku, ale také její matku. Bohužel samotné to vyšetřování, ohledávání místa činu a sbírání důkazů nebylo úplně provedeno tak, jak by 100% mělo být. Policie udělala pár poměrně dost velkých chyb, jako například, že nesezbírala potenciální vražedné zbraně, což znamená elektrický drát nebo jiný drát, povlněnou šňůru, i ten pásek od kalhot. Těla, když byla vyzvednuta z té studny nebo z té šachty, tak byla uložena do dřevěných beden, ale vzhledem k tomu, že ta těla byla už ve velmi vysokém rozkladu, nebylo to úplně příjemné. Byla odvezena do márnice v Solnoku, kde byla poté provedena i pitva. Ten zápach v tom domě a na tom dvoře byl pořád tak silný, že nakonec to místo, což podle mě nebyl úplně zase nejchytřejší nápad, bylo vydezinfikováno vápnem, což potenciálně zničilo další možné stopy. Když patologové prohlíželi všechna ta těla, nebyli pořádně ani schopni, protože opravdu ta těla byla v hrozném stavu, nebyli moc schopni určit, jakým způsobem ty oběti zemřely, po případě, jak co bylo, když už byli schopni zjistit, že byli uškrcení, nebyli úplně moc schopni zjistit, co bylo vražednou zbraní, po případě nebyli schopni zajistit, zdali dívky byly před smrtí či po ní znásilněny, nebo zdali zemřeli jako pany. Takovou smutnou třešničkou na dortě je, že spousta z rodičů tak buď nechtěli identifikovat ta těla svých dětí, nebo toho fyzicky nebyli schopni, což bych dokázala pochopit, a nebo prostě odmítli tu identifikaci a hlavně všichni z těch rodičů tak odmítli si převzít ta těla svých dětí. To znamená, že všechny tyto dívky byly pohřbeny na hřbitově v Solnoku 7. září v roce 1954 a každý z těch hrobů byl označen dřevěným křížem. Možná si pamatujete, že v tom domě nežila jenom Piroška a její matka, ale také její mladší bratr Jožef a její syn Mihál. Obě děti byly předány státu nebo do ústavu a nakonec byly i postupně adoptovány. Piroška a její matka tedy sedí ve vazební věznici a jsou vyslýchány policií. Vzhledem k tomu, jaké šílené to byly činy a kdo byl vlastně za to obžalovaný, tak soud byl neveřejný. Konal se 29. září v roce 1954 v Solnoku. A tady Piroška začíná dělat ten příběh takový složitější, protože stanula před soudem sama, spolu tady se svou matkou. To, že šly ty dvě proti sobě i hned od začátku, nikoho nepřekvapí, ale Piroška hned několikrát totálně změnila svoji výpověď. A
Začalo to být složitější z toho důvodu, že si začala, a teď bych měla být trošičku opatrná, potenciálně nebo údajně si začala vymýšlet komplice. Úplně první její výpověď mluvila o třech různých komplicích. Dva z toho byli Maďaři a jeden měl být ruský voják. První dva byli zadrženi, vyslýcháni, ale velmi rychle se zjistilo, že oba dva mají silné alibi. Ten první z nich byl úplně mimo město a ten druhý byl dokonce ve vězení. Při druhém výslechu Pěroška tvrdila, že tedy dobře, že tam ti tři s tím nemají nic společného, ale uvedla jako komplice několik sovětských vojáků. Už bylo trošičku těžší si zkontrolovat, jestli je to pravda či nikoliv, navíc opět jsou to sovětští vojáci. Pěroška obvinila jednoho specifického vojáka jménem Nikolač Bogakov. A o tom tvrdila, že jí nasliboval, že si ji chce vzít sebou do Sovětského svazu, kde se spolu vezmou a budou tam spolu žít. Tvrdila, že když došlo na tu úplně první vraždu, tak holčičku znásilnil právě Nikolač. Když Pirožka údajně se šla napít, nebo prostě nebyla s nimi v té místnosti. Když se vrátila a voják mimochodem velmi rychle odsaď vypadnul, tak Pirožka se bavila s tou holčičkou a Marika jí údajně řekla, že to všechno poví rodičům. V tu chvíli prý Pirožka spanikařila a dívku uškrtila, ale tvrdí, že se jí nikdy ani nedotkla, že pokud ta dívka byla znásilněná, tak byla znásilněná tím vojákem a ne jí. Druhou vraždu tvrdila, že ona dívku nezavraždila ani neznásilnila, že ji znásilnil jistý voják Andrej, který ji tedy znásilnil a následně uškrtil a s její pomocí hodil do studny. A co se týče těch dalších tří vražd, tak to tvrdila, že to všechno měl na svědomí právě Bogačov, že škrtil ty dívky za pomocí svého pásku. A že to dělala proto, protože prostě se na jednu stranu Bogačova trochu bála a na druhou stranu s ním chtěla do toho Sovětského svazu, takže dělala všechno, co jí řekl. Nicméně hned následujícího dne tak Pirožka úplně změnila svoji výpověď a řekla, že to opravdu dělala všechno sama, že neměla žádné komplice a že to dělala právě pro uspokojení svých sexuálních tužeb. To, že je lesba, si uvědomila v 15 letech, když si na trhu koupila knížku s nějakými explicitními obrázky, kde mimochodem jeden z těch obrázků byla prý žena, která si nechala olizovat genitálie psem. A protože se za to velmi styděla, tak nechtěla, aby někdo zjistil, že je prostě jiná, že má ráda ženy a ne muže, a tak místo, aby navázala nějaký normální vztah, začala dělat něco takového. A zabíjela ty se oběti kvůli tomu, aby se to právě nedostalo na venek. Krajský soud po tomto posledním přiznání, které bylo vlastně to finální, Pirožku odsoudil k trestu smrti. Borbála byla odsouzena ne za vraždu, protože ji nikdo nebyl schopen žádným způsobem spojit ani s jednou z vražd. Ona sama tvrdila, že o ničem vůbec netušila. Byla tedy odsouzena za prostituci, za zločiny proti mládeži a byla za to odsouzena k 2 letům a 6 měsícům odnětí svobody. Obě dvě se na místě odvolaly. Byl tedy předán případ maďarské kurii odvolací, která 14. října v roce 1954 tento případ znovu projednávala. Prokurátor požadoval pro Borbálu, pro matku, vyšší trest právě za tu spoluúčast a naopak obhájce Pirožky trval na tom, že by měla mít nižší trest, a to hlavně z toho důvodu, aby přihlédli k tomu, že je to mladá dívka, přihlédli k těm všem okolnostem, přihlédli k tomu, jakým způsobem byla vychovávaná a podobně. Samotná Pirožka předstoupila před soud a žádala o zmírnění trestu, protože by se ráda věnovala najednou výchově svého dítěte. Také ještě požádala o poslední úpravu svého svědectví, kdy část té viny hodila na svou matku. Tvrdila, že její matka věděla, co se v tom domě dělo. Několikrát jí dokonce pomáhala. Také údajně měla říct Pirožce po té druhé vraždě, aby šla prodat oblečení a aby je prodala za co nejvíc peněz, protože vlastně potřebovali peníze. Ty ostatní vraždy údajně Pirožka měla, sama to řekla, že vraždila pro uspokojení svých sexuálních tužeb, že s tím matka neměla nic společného, ale věděla, že se něco takového děje. Zajímavé tedy bylo, že na základě toho kurie změnila ten rozsudek a opravdu obě dvě ženy odsoudila k trestu smrti. Což mi přijde doprosto šílené, že jen na základě toho, že Pirožka změnila svou výpověď, kterou mezi tím změnila předtím už třikrát, tak
aniž by měli další fyzické důkazy, tak tu matku odsoudili trestu smrti také. Nyní tedy obě ženy stály před trestem smrti a čekali na jeho výkon. Nakonec Borbála unikla trestu smrti, protože jí byla uložena milost, o kterou požádala, a trest jí byl změněn na doživotní vězení. Když se v pozdějším věku její zdravotní stav zhoršil, byla převezena z věznice do vězeňské nemocnice a tam v 60. letech zemřela. Piroška tedy dostala trest smrti a čekala na jeho výkon. K výkonu trestu došlo 10. prosince v roce 1954 v 10 hodin dopoledne. Tam byla Piroška Jančo Ladáni oběšena ve věznici Solnoku. Tohle byl tedy příběh Pirošky Lančo Ladáni. A musím říct, že jsem byla dost v šoku, když jsem chystala tyto informace, abych vám o ní vůbec mohla vypovídat. Taková mladá dívka, opravdu 21 let, když ji popravovali, tak zvrácená na jednu stranu, a nebo na druhou stranu byla to dívka, která pomáhala, byla zamilovaná, pomáhala prostě určitému vojákovi, který byl ten sexuální predátor, a ona mu v zásadě dohazovala oběti. Abych byla upřímná, nevím, jak se k tomu úplně postavit, protože trošičku těmi změnami její výpovědi to zavání tím, že byla trošičku ovlivňovaná policií, ale nechci to tak jako úplně říct na jistotu, je to spíš něco, co mi trošičku vrtá v hlavě. Zvlášť ten úplně poslední, když mluvila o tom vojákovi, kterému teda strašně věřila, a on jí nasliboval hory doly a údajně si měl objednávat ty dívky, a následně ze dne na den to změní a totálně obrátí a řekne, že všechno dělala sama jenom za účelem vlastně toho, že je lesba. Trošičku mi to zavání prostě. Vzhledem k tomu, že už na začátku bylo řečeno a všude se to objevovalo v těch zdrojích, že v té době opravdu ta policie měla obrovský strach z těch vojáků a z těch invazních vojsk. Ani by mě upřímně nepřekvapilo, kdyby jí k tomu tak trošičku dotlačili. Už se nedozvíme úplně pravdu. Nedozvíme se, jestli to bylo tak či onak. Nechám to na vás, zdali chcete třeba sami si zkusit něco najít ještě více o Pirošce, zvláště jestli ovládáte maďarštinu a nejste odkázaní na translátor, protože já jsem odkázaná na translátor, když se dívám na maďarské stránky, zase tak dobrá nejsem a věřím tomu, že spoustu těch maďarských jmen a míst jsem zase totálně zvorala, omlouvám se za to, snažím se, ale není to jednoduché pro mě. Já jako vždy moc děkuji za čas strávený u dnešního videa. Dejte video like, můžete ho sdílet s přáteli, pokud chcete, pokud jsou dostatečně stateční. Já se na vás budu těšit u dalšího videa příští týden. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!